asi neslyšel. Dej mu! Jo! Stando! Tatíku, nemáš si to šetřit, že ti jde pro další. No, David ti tam zajde, ne, takže to máš dupí. To je aut jenom, ne? Jo, já už se sprej nešetřím. Dej mi to, to tam. Tak není takové říct. Tak mi tam ještě takhle mne halko, jestli to to. Nefouká ani. Je příhodem. Dobře, Ondra. Bacha, Martine. Pěkně. To je ono. To je ono. Za lepšího rozhodčího teda. Jako on viděl, že to je dobře, mě to není branka, tak si ho svůj dál. To si děláš prdel, ne? No. Jino drží! Šumíš na to! No, to je výhoda jak svině! Výhoda ty, Bemeno jedno modrý. Nepo, dávej to, nehraj si s tím, dávej to hned. Dobrý, Joši. Dobrý, Joši.